Pokud jí před obličej nestrčím obrazovku, tak si dá 2 sousta a odchází. Ono to má strašné výsledky, když tam dáváš ty děti. Jo. Ono to má fakt mnohonásobně větší dosahy, více lajků, lepší čísla. Takže ta kampaň, kterou pro tu firmu natočí, že je tam ten obličej, je prostě lepší. Ale to mi za to teda nestojí, jo, to určitě ne. Doteď teda mě někdo jako trošku šikanuje. Snaží se velmi často jako mě objednávat na nějaké služby skrz ty kontakty, poptává automobily, poptává úvěry, kryptoměny, no jako je to takový nepříjemný. Když začínala s kariérou, byly sociální sítě ještě v plenkách, postupně ale nabývaly na významu, tak jak to proměnilo její život a co třeba ty stinné stránky, které přináší s sebou větší rozvoj sociálních sítí, ať už jde třeba o hejty nebo osobní útoky, které sportovci, ale obecně veřejně známé osoby velmi často v tom sociálním prostoru zažívají. Jak se s nimi vypořádávala a bála se někdy třeba sama o sebe, o zdraví svoje nebo zdraví svých blízkých? Jsem moc ráda, že pozvání do našeho podcastu DDC přijala kamarádka a kolegyně z Kanál Plus Sport Andrea Sestiny Hlaváčková, polovina známého H plus hádu a dvojnásobná grandslamová šampionka, no a samozřejmě také stříbrná medailistka z Londýna, no ale teď také dvojnásobná maminka, autorka podcastu na Českém rozhlase, no a taky jsem moc ráda, že samozřejmě pro nás na Kanál Plus Sport dělá talk show Kanál Plus. Andrejko, jsem moc ráda, že jsi tady, ahoj. Ahoj Veru, děkuji za pozvání, bylo toho hodně. Bylo toho hodně, no, kdybych měla vyjmenovávat celý výčet tvé kariéry, tak to bychom tu byli dlouho a nic bychom dalšího nestihli, ale mě by teď zajímalo úplně na úvod ta tvoje mateřská role, máš 2 krásné holčičky a já mám 3 děti, takže každý se tak nějak v tom prostoru jako zaměstnáváme tím, co s těmi technologiemi, kdy je do nich pustit, kdy jim koupit první mobil, kdy jim půjčit tablet a tak dále. Jak to máte doma nastavené vy? Hele, máme to nastaven tak nějak, jak potřebujeme a nějakým zázrakem nebo možná schopnost mé dcery, ona jakoby se neumí ještě sama úplně jako zapnout telku, přestože je skoro 7. Neumí si obsluhovat úplně ten iPad ani mobil, vlastně tím, že neumí číst, tak se úplně ještě neumí, jako ona není ještě v první třídě. Tak jako já na tu neschopnost jsem vlastně trochu hrdá. To je dobře v dnešní době. Protože jsou kamarádky, kterých třeba děti 4letý, 5letý normálně si našli na iPadu prostě aplikaci, uměli si ho zapnout, dát si tam ten kód a vždycky jako jsme se tomu smáli, že jak jako úžasné ty děti jsou a já jsem si v duchu říkala, tyjo, jako takhle, moje dcera v tom holt není asi tak pečlivá, ale na druhou stranu možná to i dává jako navenek, že na tom není tak často. Jo, že prostě teda asi doufám, že jí to nedávám tak často. Každý rodič si tím asi chce ulevit, možná ne každý, ale pak zase mám kolem sebe maminky, který teda jedou úplně bez toho a jsou jako taky vyprahlí jako energeticky jinde. Já si myslím, že pouštění jako filmů třeba, to je u nás to, co se děje. Jako nic jiného, nehraje hry, rozhodně nevyužívá žádný, že jo, tím, že neumí psát, tak nevyužívá žádný komunity sociálních sítí nebo tak. Zakazuju YouTube, to jako žádný takový ty krátký videa, tak to ne. Na YouTube, když už, tak prostě taky film tam najdem, jo, prostě nějaký to prasátko Pepa nebo Krtek pro tu mladší, když se cestuje. A jako vlastně to nesnáším, no, nenávidím to. Pokud jí před obličej nestrčím obrazovku, tak si dá 2 sousta a odchází. Takže ti u toho holky? Jo. Celý život mi u toho jí. Bibi jsem nebyla schopná bez toho nakrmit, absolutně. To byla jako nejedlík, jo. A ta mladší jedlík v pohodě, takže dlouhou dobu to šlo bez toho. Ale teď už ne, teď už prostě ta trpělivost, nějaká koncentrace je prostě roztříštěná, takže jak říkám, já se včera vařila třeba z večeří, což u mě není běžný, takže jsem dělala řízky a kaši a prostě když jí to tam dám, tak ona si kousne jednou, miluje to jídlo, jo. Ale kousne si jednou odchází, takže já jí dám prostě před obrazovku, najím jí a když ona dojí, tak už to můžeme vypnout, jo, takže ta starší se dojí už jako, ta naopak, když jí to pustím, tak je pomalá. Tak no, jako... Co se děje ve školce?
Ve školce to nepoužívají. Jo, že tam jí. Ano, tak samozřejmě, no. Ale Nebo tak, davová psychóza. ano, davová psychóza tam jí celou dobu, ta starší a ta mladší špatně jí taky tam ve školce, takže jakoby to pak doháníme doma nějakýma svačinkama. Vlastně. Ale tím, že ta mladší je tam 3krát týdně a jenom ráno, tak to zvládne. Ale je to jako jediný, co vlastně teda používáme z toho digitálního světa, jsou filmy, seriály. Jakmile to hodně bliká a je to hodně takový agresivní, tak to na nich vidím, že jsou pak rozjetý úplně jako hyper, ještě víc jako... A nesnáším to, neumíme to vypínat. Mladší to umí líp vypínat než ta starší. Ta starší je opravdu, to pustíš, to pustíš, je v zóně, je úplně napojená, nesnášíme to, nedá se na ní mluvit, ale prostě jednou za den to nějak jako to. Vo víkendech ví, že jí to čeká ráno, než se takzvaně domácnost probere a zajedeme se nějaký, jako když máme program opravdu od rána, tak ne, to bych jí nedostala od televize. A když vím, že máme třeba do 10 čas, no tak jí tam jeden film pustím. Ale většinou se snažíme, mluvila jsem o tom i s tím neurologem Stráský se jmenuje, ten známý, tak jsem se ho na to ptala, jsem byla na jeho přednášce. A zajímalo mě to a on říkal, že pokud je to film a má to ten děj a ty děti musí přemýšlet o nějaký představivosti a ději dopředu, tak je to ještě to nejmenší zlo. Tak toho se zatím držím. Shodnete se na tom s manželem? 100%. Protože my se tady o tom bavíme jako dost často, že velmi často se naráží na různý přístupy, že každý prostě na to kouká trochu jinak. Jednou mu to vadí a řekl by vůbec tablet dětem do ruky ne a druhý řekne, ale já bych jako si většinou žena potřebovala třeba trochu ulevit. Takže v tomhle máte naprostou shodu? Jako jo, neříkám, že jsme se v životě doma nepohádali o tom, že já ten večer se rozhodnu, že ne. A on přijde vyčerpanej. Těšil se, že bude klid u filmu. Ano, přesně tak. Takže většinou to u nás je tak, že přijde dotaz, mami, bude film a my dva se na sebe podíváme a jenom očima řekneme jo nebo ne. A v 90% je to večer film prostě, jako to jo. A v 10, když prostě třeba 2 dny to fungovalo blbě, to vypínání, nebo si to nezasloužili, tak je to jako za odměnu, tak se třeba domluvíme, že dneska ne, hele, máte tady třeba novou hračku, ne, hrajte si s tou hračkou a jako máte jiný vyžití. Ale jako na tom se celkem shodneme a hlavně se teda shodneme na tom, co je za mě daleko nebezpečnější a to jsou mobil, sociální sítě a to, co nás čeká. A tam ještě nejsme. No, to vás všechno čeká, to máte všechno před sebou, já to teď zažívám dnes a denně, je to teda lahutka, to podepisuju. To věřím. No každopádně vy tak trošku bych řekla, že už preventivně proti tomu jdete tím, že se snažíte holky hodně zaměstnat, hlavně tu větší. Vím, že Bibi hodně sportuje, není to jenom tenis, ale i jiný sporty jí jako ukazujete, takže je dost aktivní. Bereš to jako prevenci právě proti tomu bezduchýmu koukání do toho mobilu, co prostě její vrstevníci jako dost často už praktikují? Jo, 100% bych chtěla, aby si našla partu u sportu a u jakýhokoliv sportu a dělá klidně šachy, ale ať se s někým vídá naživo, ať se prostě socializuje jako a co nejméně času má na to trávit svůj život na internetu a na virtuálním světě. Je to úplně děsivý. Dělám si taky takovou sondu do lidí, protože já dělám tenisové lekce a tam jsou to zážitkové lekce většinou s dospělýma. A většinou se ptám právě, máte děti? Ano, 14-15, vedli jste ke sportu? Ano. A co teď? A teď přijde ten zlom. Tak teď mi už prostě jenom sedějí u počítače, sekli s tenisem, sekli s fotbalem. A to je to, čeho se samozřejmě bojím. Jako pro mě není úspěch aktuálně, jestli moje dítě bude profesionálně sportovat, ale jestli do 20 let bude sportovat. Já chci, aby nebo do 18 let, ať nejsem... Jestli překoná těžký prostě, období, ano, to by mě jako... sportu. To by mi udělalo obrovskou radost, pokud bude jako mít jakýkoliv způsob sportu pro Boha do 18, do 20 let, pak už určitě má hlavu svojí a může si dělat, co chce a určitě zjistí ve 20, že už chce nebo nechce a nebude tak ovlivnitelný, ale tyjo, jako ve 14, v 15 doufám, že jako bude něco dělat i jinýho,
zároveň se budu učit krok za krokem, jak to tam zakomponovat, protože ano, je to součástí, nebudu jí moc vytrhnout z kolektivu, nejsem člověk, který se odstěhuje někam do hor a do lesa a budeme sbírat kytky a šišky každý den a jako je to tak, jako já taky na mobilu trávím je to naše realita. Času. No, k tomu se dostaneme, k tvýmu No. uklizenu u mobilu. Jo. Ano. Ale každopádně ještě by mě zajímala jedna věc, když jsi říkala, že postupně s tím jako budeš seznamovat a že víš, že ty kroky jako budeš nějak muset absolvovat, seznámení s mobilem, sítěma, jak fungují a tedy. A Bibi ti jde do 1. třídy, bude s mobilem v aktovce? Ne, v žádném případě. V žádném případě a budu se snažit být ta poslední v té třídě. Jako. Vůbec nevím, kdy to přijde, proto říkám, my jdeme do neznáma, ale bude poslední. Bude v posledních 5. To je můj sen. A i kdyby měla se na hlavu stavět, mě to úplně jedno. Já to vidím u ostatních dětí kolem mě, že to je jako nevylučitelný, to prostě se stane. Velmi často k tomu přispívá střídavá péče, jsem si všimla. Rodiče se předhánějí. A nebo chtějí být v kontaktu, když tam nejsou, jo, takže tam to jako chápu. A nebo dítě pouští jako brzo sami, tak kde chodí samo ze školy a chtějí mít tu kontrolu, ale to se dá vyřešit jinak než mobilem. No, máme hodinky, když by třeba někam chtěla jít sama, ale jako takže tam si říkám, hele, jako pokud máme prostě stabilní domácnost a staráme se o ty děti přívozem a odvozem ze školy, tak jako nevidím absolutně důvod ho mít, ale přijde ten důvod a vím to, až se ty děti začnou socializovat a psát si večer na těch WhatsAppech a ona z toho bude vystrčená. To zas nechci. Takže proto říkám, počkám, až jich bude hodně. Teď jsme třeba šli, zrovna víme, že s kým budeme už v 1. třídě. Včera jsme se to dozvěděli, jsem ráda, že tam bude s kamarádkou ze třídy a jsem ráda, že s tou maminkou už jsme se o tom bavili, že nechce dávat mobil. A přestože má ta její dcera starší sourozence, tak nechce a já říkala jsem, já doufám, že v tomhle zůstaneme že aspoň tyhle 2 holčičky prostě se budou mít a třeba nebudou mít ten mobil dlouho, jo, já neříkám do 5. třídy, ale do 3. A připravuješ jí na to? Ne, jenom jí to zakazuju. Asi to není správný, ale ona vždycky přijde. Mami, kamarádka, ona mi dá k narozeninám mobil. A já, jakože ona ti dá, jo, jako 6letá holka, jo. A tak to ti nedá, jo. Nebo teďka přišla z playdateu, že jo, jako od sousedky a přinesla starý nefunkční mobil. Tak jsme oba s manželem vlastně díky bohu zareagovali stejně. Říkám, takže to jí vrátíš. Ne, to je jenom hra a já vůbec nechci, aby si hrála s nefunkčním mobilem. Stačí, že máme plastový nějaký mobily. Prostě ne, takže jsme už to vrátit. A já jsem ty holčičce vysvětlila, ať už jí to nedává, že je to hezký, ale že ne, prostě nechci. Snažím se bránit, no, dokud aspoň trochu ten mozek nebude mít svůj jako nějaký nastavení, nějaký názor, no ale nevyhnem se tomu, nevyhnem, takže informovat se, edukovat se, mít je trošku pod kontrolou, dohlížet nad tím, co na sociálních sítích, což už jsem zjistila, že je i WhatsApp, já jsem vůbec nevěděla, co tam všechno je za funkce. Kanál. A ano, já to zjistila minulý víkend, já jsem z toho úplně v háji. A hlavně co na těch kanálech, kolikrát ty už malí děti a jak to působí osobně, jak já úplně na to otevřela a tam se nabídnul nějaký Polreich, jo. Takže mně se nenabídlo nic nebezpečného. Milovníci vaření se nabídl Polreich, dobře. Ale jako mě to prostě jsem koukala jak blázen, jo. To není, že jdeš na Facebook, na Instagram, to je jenom osobní tvůj mobil, tvoje číslo, otevřeš a tam si s tebou píše Polreich a já, pane bože, jako. Takže chudák pan Polreich to schytal teď, ale sami víme, o čem mluvíme. Tam jsou fakt nějaký kanály a já jako si říkám, aha, a kolik uchyláků zatím sedí. No a obloukem se dostaneme na tvoje sítě, protože ty máš samozřejmě ve srovnání... Těm uchylákům. Možná taky. To je ten 8. můstek. A možná taky. No každopádně ty máš samozřejmě ve srovnání s běžnými smrtelníky jako o řád víc sledovaný sociální sítě. Koukala jsem, trošku jsem ti je prolustrovala, abych věděla, co tam dáváš, nedáváš. Viděla jsem, že tam máš občas fotky s rodinou, že tam máš občas videa, ve kterých si zahraje i rodina. Bojíš se toho trochu? No. Jak jsi v tom opatrná? Nebo konzultuješ to s někým třeba? No, dlouhou dobu jsem používala holky naprosto otevřeně na sociálních sítích, vlastně do letoška. A holky byly malí, byly součástí mýho života a já se jako učím za chodu.
jo, prostě já jsem se do sociálních sítí nenarodila, já se s nima učím žít a přišlo mi úplně normální, že když jsou součástí mýho života, tak jsou na mém Instagramu, protože můj Instagram je taková moje jako galerie. A poslední roky se daleko víc mluví o tom zneužívání, vstoupilo nám do života AI, moje děti rostou, začíná z té starší být slečna a letos jsem dala takovou tlustou čáru za tím ukazováním jejího obličeje. Ty staré fotky nemažu, žádnou svoji historii nemažu, ona se už dost taky proměnila a bude se měnit. Ta mladší samozřejmě ta nebude mít tu stopu takovou, ale nějakou mít budou, vždycky budeme asi dohledatelný. Jak říkám, opět, nežijeme v nějakém lese, kde bych je nebrala mezi lidi, kde si nemůžou lidi udělat fotku s těma dětma. Neříkám, že když tam je médium, tak řeknu, prosím vás, nefoťte mé děti, to jako jo, teď už. Ale prostě v těch záznamech jsou a vždycky budou, takže mně přijde zbytečný mazat si je ze sociálních sítí, když si to vygooglíš, tak to najdeš na článcích a reportážích z akcí, takže to už prostě bylo. A jdeme dál a od teď je neukazuju. No. Nějak to ve mně evokovalo, já jsem velká faninka Zrádců, tý show Zrádci a loni to vyhrála policistka Mia a ona o tom mluvila hodně, vlastně, že se věnuje zločinům páchaných na dětech a mluvila o tom. A já jsem si tak říkala, tak ty tady posloucháš s ní podcasty a posloucháš a rozumíš tomu a to a vlastně sama cpeš ty děti, jo, jakoby, a ona tam říká věty, já nechápu rodiče, co dávají děti na sociální sítě, tak jsem si to tak nějak vzala k srdci a řekla jsem si, hele, tak dobrá, tak nejseš jenom faninka reality show, ale tak si z toho něco vem a je to vlastně, to byl hlavní vlastně důvod, proč jsem to letos změnila. Tak je fakt, že jsme prostě hrdý mámy. Já to mám jako často spojený s tím, že si vlastně říkám, že bych ráda třeba ten jejich úspěch na těch sítích sdílela. Ale pak jsem jako došla k tomu, že na to vlastně nemám právo. To není můj úspěch, to je jejich úspěch. A oni třeba jednou, až o tom jako budou schopní přemýšlet, tak si možná řeknou, že ho tam sdílet chtějí nebo nechtějí. A moje dcera třeba zatím, byť Instagram má, tak na něm tyhle věci nezdílí z nějakého důvodu. Asi prostě se nechce chlubit, nebo jí to prostě přijde nebezpečný z nějakého důvodu. A vlastně mi přijde fajn nechat to rozhodnutí na ní. Takže já jsem třeba tohle taky dělala, dávala jsem tam fotky, dokud byly malí, úplně malí a přesně postupně jsem dozrála k tomu, že teď už jsem fakt jako troufnu si říct, roky nedala jedinou fotku svého dítěte nikam na sítě. Takže asi prostě je to normální, že to všichni v sobě jako řešíme a že se to jako vyvíjí. Každopádně mě napadla ještě v téhle souvislosti jedna věc. Dělíš si třeba ty profily na nějaký osobní, který si zavíráš jenom pro svoji blízkou komunitu, kde fakt víš každýho, kterýho si tam přidáváš, to je ten Pepík, toho znám. A na nějaký otevřený jako veřejný profily? Napadlo mě originálně si tam založit tu složku osobní, ale ne. Mám WhatsApp, což je taky médium, který určitě může ty fotky někam možná jednou pustit do světa, co my víme. Takže tam to sdílím se soukromýma mýma skupinama, rodinama, kamarádkama, ale na tom Instagramu by mi to bralo hrozně času navíc. Ještě jako přemýšlet, co patří tam. Nemám to tak nastavený. Už tak mi ten Instagram žere hrozně času. Připravování kontentu, promýšlení kontentu, sdílení a samozřejmě se tam pak člověk zakufruje tím, že tam začne scrollovat a tomu veme nejvíc času. Ale upřímně tvoření kontentu aktuálně jako je hrozně dlouhý proces, daleko víc než dřív. Dřív se to tam hodilo, něco se tam, teď už si člověk fakt musí kontrolovat různý parametry, že jo. To je s tím spojený. A jak si ještě zmiňovala, pochlubit, já to taky měla, takže pochlubit a hlavně tím, že Instagram je součástí mojí práce, ono to má strašné výsledky, když tam dáváš ty děti, jo. Ono to má fakt mnohonásobně větší dosahy, více lajků, lepší čísla, takže ta kampaň, kterou pro tu firmu natočíš a je tam ten obličej, je prostě lepší. Ale to mi za to teda nestojí, jo, to určitě ne. A já zase to neměla ani jakoby evokovan, že by mi tam, moje malá miluje se fotit jako a natáčet a když přišla k nám fotografka, dělali jsme kampaň pro nějakou třeba dětskou výživu, tak ona prostě jí to bavilo celou hodinu a chtěla vidět ty fotky a líbí se jí, když jí sestříhám video a dám to na sociální sítě. Ještě nejsme tam, netež mi třeba řekne, nedávej mě tam, nedám prostě, jo, v žádném případě, ale
to si prostě ty děti tak nějak říkají postupně a dorůstají do toho. A já vím, že moje 7letá vůbec neví, co to znamená tam bejt a jaký to má dosah a je vlastně... A kolik má lajků a jestli to je dost nebo a málo. kdo to vidí, že jo. Takže jako snažím se na tohle nemyslet, to bychom se mohli z toho taky úplně zbláznit, z té digitální stopy. No a dělat každý den vlastně krok k lepšímu, o čem jsem přesvědčená. No. Když jsi zmiňovala, že samozřejmě je to přivídělek pro řadu sportovců a veřejně známých osobností, je to prostě vhodný přivídělek, že se zaměstnáváš tím, že vymýšlíš ten content, který tam dáváš. Děláš si to úplně sama, nebo máš někoho, kdo ti v tom radí, pomáhá? Ne, vždycky jsem si sociální sítě vedla sama. Já jsem do nich vlastně vplula v průběhu kariéry, když jsem začínala, nebyly. V průběhu největšího úspěchu na Londýn 2012 byl nejvíc Facebook. Jo. A proto na něm mám podle mě přes 100 000 sledujících, který vůbec nejsou živí jako už. Prostě to už ten algoritmus mě zadupal, takže pak jsem tam začala dávat fotky a měli třeba 20 lajků a já říkám, aha, tady se něco stalo. No, obecně Facebook je prostě už trošku za zenitem. Takže tam jsem se přesunula na Instagram, který boomoval, když se mě jako dařilo, ale ne už tolik. A nebo prostě jinak a nějak mi to tam jako stagnuje šíleně. Řekneme, že ano, mám tam 60 000 sledujících, je to hezký číslo, ale v dnešní době mi přijde, že kdo nemá stovky tisíc, jako by nebyl. Ale prostě jsem tam takhle spokojená, mám tam dobrou komunitu lidí, nepotřebuju ke své práci toho o moc víc a já se chci profilovat úplně jinde, v televizi, v rádiu, tím moderátorským umem a reportérským umem a ne tím, že bych uměla dělat content, to umí někdo jiný. Nikdy mi s tím nikdo nepomáhal, celý si to přemýšlím já a jediný, s čím mi pomáhá jedna hrozně skvělá holčina je, že když opravdu mám jako kvalitní kampaň, tak ji spolu profesionálně nafotíme a natočíme a ona mi pomůže ty materiály sestříhat a připravit a už to pak jenom doladím. Na tě obléká jedna nejmenovaná modní značka, propaguješ nealkoholické drinky, luxusní francouzskou kosmetiku, viděla jsem tam spoustu jako různých značek. Jak si vybíráš ty firmy pro tuhle spolupráci a jak moc musíš souznít s tím, co ta firma nabízí? No, dost jako vlastně absolutně. Nešla bych do propagace alkoholu, a dřív by to vůbec nenapadlo, s životníma zkušenostmi mě to napadá, protože mám kolem sebe lidi, kteří s alkoholem mají problém a s gamblerstvím a s různou formou závislosti. Do toho bych prostě nešla, do sázkovky bych nešla. Odmítla jsem spolupráci se sázkovkou, přijde mi to vlastně trošku bizarní od sportovců. Taky trošku to tak. Celý život bojuješ se sázkařem a teď jim budeš říkat, na co mají sádit a že mají sadit. Chápu, jsou v tom obrovský peníze, ale nic jiného zatím nehledejte. Jako když to někdo háže na charitu, když to někdo háže na něco jiného, nesouhlasím s tím. A na druhou stranu jsou lidi, kteří nesouhlasí třeba, nevím, s propagací fast foodů. A jelikož já si jednou za čas fast food dám, tak tam bych se nebránila, prosím pěkně. Nemám jí, ale Tamhle do té kamery, jo? Prosím vás. Ne, že jakoby neříkám, že jsem nějaká matka Tereza, jo, jenom jsou to prostě věci, že ano, já si dám pivo, já jsem z pivovarský rodiny, můj táta je sládek, jo, to prostě nemůžu jako říct, to by byl hřích, kdybys řekla, že nepiješ pivo. Ale prostě jakoby cpát to lidem, jako dávat jim promokódy na alkohol, jako na sázky, nějak s tím jako nejsem za. Takže tohle jsou moje liny, které nepřekročím, ale pak jako jestli doporučím, třeba neřeším testování na zvířatech. Kamarádka, jo? Já ne. Takže vím, že tý jako moje francouzská značka neladí, ale třeba moji dětskou kosmetiku, tak ta je netestovaná, jo? Vím to vodní, jo? Ale jinak by mi to nenapadlo řešit. A jsou lidi, kteří by zase za tohle nešli. Nebo nějaký etický problémy typu, víš, že se to vyrábí. Ale jako dětská práce v Indii, přesně, něco takového. No, asi bych nešla než jsem zjistila, odkud pochází jedna taková, teď už podle mě taky vyzmizela, webovka, která dovážela čínský věci, tak tam jsem jednou chybu udělala, nikdo na ní nepřišel. Nebudu jí to úplně odkryvat, ale ano, upsala jsem se k jedné krátké spolupráci a pak mi vlastně ty věci přišly. Já to promovala dřív, než přišly a když jsem zjistila, co to je, tak jsem říkala, dost. Tak tady zase už nikdy a to jsem se trošku jako pak to jsem se tě chtěla zeptat, jestli jsi takhle někdy spálila. Prostě třeba, že
někde něco přesně přiřekla, tak tohle byla asi jediná, bylo to velmi slabý odvar, bylo to jako asi 2 Insta stories, jo, to byly, takže jako 24 hodin je to pryč a už jsem se k tomu nikdy nevrátila, protože mi přišly domů ty produkty a smrdilo to Čínou a já říkám, aha, počkej, tak to není pravý a tohle není, ježišmarja, tak to je jako hroznej provar a byla jsem ráda, že už jsem se v tom dál neobjevovala, že mě s tím nikdo nespojoval, protože to pak docela bylo dost propíraný téma. Takže jako vybírám si, určitě s tím, co tam mám. Určitě nebudu tvrdit, že používám jenom jedno oblečení z jednoho módního domu nebo tak. A zrovna kosmetiku teda jenom jednu, ale asi bych se nebránila. Jo, jakoby nevadí mi, když se to mění. Ale taky mi nesedí, když jeden týden si někdo na sebe patlá tenhle krém a druhý týden tenhle krém. A tvrdí, že oba jsou nejlepší. No a pak jdu ještě na kosmetiku nebo na nějakou proceduru, protože dlouhodobě mají problém. Jo. Nějak jako nedává smysl. Nejlepší je být autentický, tam se jako asi nepřeřekneš. Když opravdu říkáš to, co používáš, když propaguješ a natáčíš to, co používáš, to, co jíš, to, co piješ, to, co používáš, to, co se oblíkáš. A jak to vnímáš třeba s ohledem na to, co na ty sítě dáváš, takový ten dosah, který to má, když jsou ty sítě takhle jako hodně navštěvovaný? Já když tam něco dám, tak se svým dosahem vím, že tím jako nikoho zásadně neovlivním, dávala jsem tam určitý třeba politický názory, pak zase to bylo jako vázaný na nějakou moji práci, kdy jsem tyhle informace jako nemohla vlastně o sobě sdílet, ale teďka třeba bych mohla a nedělám to, protože prostě v tom jako nevnímám žádný velký smysl a nevidím tam ten velký dosah. Ale v tvém případě a třeba v případě obecně sportovců a ještě v té aktivní kariéře, jako jsou obrovský dosahy na těch sítích. Máš takovej jako vnitřní filtr, že vlastně to, co tam dáš, se dostane jako k hrozně širokému publiku, jakože si třeba říkáš, když tam dám tuhle fotku, na který vypadám skvěle. Co když jako někdo z toho bude mít jako pocit, že takhle nevypadá a bude se cítit méně cenně? Protože my jsme tady měli třeba Dana Pražáka, což je učitel, který se jako věnuje všemožným tématům. A on tady to téma otevřel a právě říkal, že kdyby byl dnes 14letým teenagerem s atakama tady tohoto typu, jestli už dnes nevyděláváte mega, tak jste lůzři, jestli prostě nemáte spolupráce s těmi a s těmi jste lůzři, jestli nemáte na Instagramu takový sledující jako já, tak se nad sebou zamyslete. A jestli nevypadáte tak, jak já, tak okamžitě zhubněte. Tak říkal, že by to jako ve svém věku nebo ve svých 14 nedal. Jseš si vědomá i tohohle? Jo, vnímám to. Velmi často. Podle mě se mi občas, když jsem hodně autentická, stane, že to přehlídnu. Když prostě třeba, že jo, tak jako... Ale taky já málo mám času na to být úplně autentická a být online, jo, takže jako většinou, když se mi něco děje, je to hezký, tak to nenatáčím a prostě už jsem jako daleko míň, jsem jako to, co žiju, je online, jo, to dřív bylo, nebo děje se mi to, když nemám děti ten den, nebo mám volno, tak najednou spoustu času, jo. Ale hodně nad tímhle přemýšlím. Jako co se týče třeba reality trošku, jo, mně se hodně často děje, já si třeba řeknu, teď si dám prostě challenge, začnu cvičit, jo, a teď to tam 2krát dám, pak 14 dní nejdu, pak potkám kamarádku a ona mi normálně vážně řekne, ty teďka strašně cvičíš, tak to je vždycky hrozný feedback, já vždycky říkám, počkej, to je dosah, počkej. Já byla 2krát za 14 dní. To není hodně. Jenže pak tam nedáš, že 12 dní sedíš doma a jíš čipsy. No právě, třeba. Ale já si vždycky říkám, ale víš, já šla jenom, když jsem to tam dala. Tak si podívej, kolikrát jsem to tam dala, jo. A ona, jo, no tak ale ty tady padáš dobře, říkám. Opět, jako já se fotím, když mi to sluší, já se nevyfotím, když mi to nesluší. No ale to pozor, všimla jsem si, že tam máš fotku třeba. Jo, no. Kde jsi tam dala jakoby ideální stav. Ano. A pak jsi tam dala jako realitu. No. A vlastně mně přišlo hezký, že tam sdílíš jako i to, jakože v uvozovkách negativní. Jakože ne vždycky je všechno zalitý sluncem, ne vždycky se cítíme dobře, ne vždycky se usmíváme. Dáváš tam jako záměrně? Snažím se, mám na to strašně hezký ohlasy, když je to tohle, když tam opravdu dám prostě nějakou reálnou věc, minimálně jako chtěně, že hele, podívej, takhle umím vypadat, mám tam pár fotek, mám tam jednu takovou slavnu, ta už je hodně hluboko schovaná, ale když jsem si vyrazila zuby, dala jsem to tam, mám tam jednu fotku, když jsem prostě tenkrát byla s první dcerou, kojila jsem, mám takhle prostě špinavý tričko a jsem taková vošklivá, ukojená žena prostě v domácnosti a hrozně mě iritujou ženy, co jako tam sdílejí, já jsem teďka včera porodila, už nemám
nemám břícho a Nemáme běhám za dětma, jo. Prostě nikdy jsem tohle nezažila a neměla jsem žádný psychózy, jenom prostě to nejde, to prostě nejde. To udělá 1 z 1000, že nemá pak břicho, ale mě to vadí a vím, že některý lidi jsem teďka přestala sledovat, protože mě vadilo, že každý den v posilovně a pekáč buchet a natáčí se, fotí se a já už prostě nemám, mě to otravovala, jsem otevřela a říkám, a ty už jdi taky do háje, kde furt budeš čas na to být v posilovně. Přesně. A hlídat si to jídlo a vypisovat mi tu jídelníček, když jako já nejdu na tvůj profil, abych se naučila jídelníček, to půjdu na jiný profil. Tebe chci sledovat, protože nevím, tohle a tohle a tohle, ale ne, protože mi budeš spát, že každý den jíš kuře z rejží, prostě já nejsem schopná, já jedu kolem mekáče a dám si ho prostě a jednou dobrý, ne každý den, ale jednou za týden třeba jo a prostě taky nemiluju a nefotím se u toho, ale třeba důvod, proč si tohle nevyfotím, je, že spíš nechci dělat reklamu, protože se bojím, že mi vynadají, ale taky to tam někdy dám, že prostě jako jsme jenom lidi, no, ale myslím si pořád, že furt ten Instagram můj je jako hodně přefiltrovaný do toho hezkýho. Proto jsem ti tady neřekla, že to dělám, protože je to jednou za čas, co ukážeš. Jasný. Jenom, ale 90% času já nevypadám takhle namalovaně a takhle upraveně. Nikdo takhle nevypadáme. Prostě v triku, mastn vlasy, běžím za dětma, v pantoflích na ven a jsem ráda. Se u toho nenatáčíš a nepotřebuješ to samozřejmě jsem ráda, sdílet, že stihnu prostě pick-up a stihnu jejich kroužek a tam stihnu na počítači něco napsat mail a pak jdu do krásného studia, tam mě hodinu líčej, abych vypadala takhle 20 minut o něčem chytrým mluvím a sklidím jako ohlas, ale není to jako realita běžných dnů. No, když jsi říkala, že občas sklouzneš k tomu scrollování, že tě třeba některé ty profily jako obtěžujou a vlastně rušíš si to a to sledování, máš představu, kolik jako času tě denně stojí sítě? Jako teď samozřejmě mluvíme to aktivní vytváření toho obsahu, ale i to pasivní, fakt scrollování, sledování. Já myslím, že hodinu dám denně určitě. Určitě si myslím, že ještě je docela ale v nějakých mezích. No, já jsem bohužel já jsem trošku OCD. Já nemám ráda takový na mobilu ty červený notifikace. A to stejný mám, když otevřu Instagram, tak takový ty kolečka, jakože když nejsou prošlý, tak tam jako svítěj. A já kvůli tomu sleduju asi podle mě to je jenom třeba 150 lidí, jo. Protože já jako vůbec nepřeskakuju jejich obsah. Takže já to jako minimálně to aspoň vyťukám. Jo, a to je ještě dobrý. To jsou lidi, který jako víš nebo sleduješ. A pak tam přesně někdo dá reelsko, já se podívám a udělám to první. A teď tam někdo rovná lednici. A už jedeš. A já. Ten rovná lednici. Bum. Někdo vysává auto. Jo, to je dobrý, jo. A teď jedu. Někdo vaří. Na receptech strávím nejvíc. Takže tam vařím. A najednou hodina v pytli. A většinou to mám večer. Když děti usnou, já mám doděláno všechno a jdu si pustit film, tak než si ho pustím, tak většinou zkontroluju, já nevím, zprávy, že jo, všechno a zkontroluju si ten Instagram a tam přesně odepíšu na jednu zprávu a pak ale tam to nejde. Když to děláš večer, tak u toho nejsou děti. No. Vnímáš to, že to děláš, i když u toho jsou děti? To dělám. Jo. Jo. Když někam dojdem o ty děti jako zábava, oni mají tu zábavu, tak to dělám doma, že bych si sedla na gauč, to asi nemáme nikdo moc čas, to jako, že to radši, to máma by furt říká, mami, proč furt tady něco děláš, furt něco uklízíš, že jsme doma. No ale jakmile jsem vina, hrozně mě nebaví dětský hřiště. Hrozně. To jsem taky nesnášela. Takže já jakoby jdu na to hřiště, oni si tam hrajou, většinou riskují svůj život nějakým lezením na nějakou prolejzačku. Tam visí nějaká holčička od sestřiny. A já scrolluju, přísám, to dělám, no. Ale jako, hele jo, dovedla jsem je na hřiště, jo. A přežili zatím doteď, takže v pohodě. Jako myslím si, že zatím splňuješ úlohu vzorné matky v tomhle. Není to ideální. Nejsem tam s nima, nepoznávám kamínky, neukazuju lístečky, nehoupuji, nesnáším houpat děti. Musí se to naučit co nejrychleji sami. Jo, to jsou jako momenty, ale tak já prostě zabijím čas. Když zabijím čas, tak sociálníma sítěma. No, ty jsi zmiňovala, jak vlastně tou tvojí kariérou procházely ty sítě, jak se s nima postupně seznamovala. Ono je to pravda, že už je to jako pár let. LinkedIn 2003 jsem se dívala, to mi přijde skoro neuvěřitelný, že tady je s náma 23 let. A teď má boom. Profesní síť, přesně tak. No. O rok později přišel Facebook, 2004. 2006 Twitter. No a potom samozřejmě Instagram jako ještě o pár let později, 2010 tuším. Okay.
No ale každopádně už to je jako pěknou řádku let. Jak jsi to měla jako s poznáváním těch sítí? Byla jsi spíš jako tím průkopníkem, anebo se jako to se nechala obsloužit, že ses nejdřív podívala, co se tam kde jako sdílí a pak ses prostě postupně zapojovala? Nějaký zlatý střed. Jo. Rozhodně jsem nebyla odpůrce. Já jsem docela rychle při kariéře jako vykoukala, že funguje potom na tom Instagramu nějaká ta barterová jako funkce spoluprácí a že až jako nebudu hrát tenis, tak třeba ty mateřské věci se dají velmi často jako produkty získávat a jako tenistka, která dostává na spoustě turnajů dárečky, má sponzora na oblečení, má sponzora na rakety a dostává ty věci zadarmo, tak jsem věděla, že mě to jako bude bavit. Jo, dostat kočárek, dostat tady postýlku, plenky, dětskou stravu a samozřejmě, že to ušetří i pár jako dost důležitých peněz. No a já jsem si řekla, že bych chtěla teda do pokariérního života přijít s nějakou sociální sítí, s nějakým jako silným postem. Takže jsem jako začala ty sociální sítě poznávat při kariéře. Začala jsem sdílet věci z kariéry, začala jsem se v tom orientovat, naučila jsem se stříhat videa i z profesních důvodů, mám takovou sérii behind the scenes videí, který jsem dělala tenkrát pro O2 televizi, to jsem celý stříhala a dělala úplně celý sama v době, kdy to nebylo tak běžný. Takže to jsem se tam jako tak nějak jako učila a vlastně jsem pak právě skončila a byla jsem ready být jako mama influencerkou na to hezký období, kdy jsem neměla vůbec práci, žádný jiný vyžití, do toho byl covid. A vlastně byl to jediný zdroj a nejenom příjmů, ale i nějaký jako satisfakce, i něčeho, že něco člověk vytvoří, je pozvaný na nějaký event třeba jednou za čas, něco dostane ve formě dárku. To byly takové jako malé radosti té maminky na té mateřský, která neumí plést, neumí háčkovat, neumí vyšívat, neumí vařit, neumí něco jiného. Tak jsem prostě jako tvořila obsah. No samozřejmě jedna věc je to, že ty tam aktivně něco dáváš a ty sítě mají dosah, ale ono to sebou nese i tu stinnou stránku, tak to bychom určitě neměli opomenout v tom rozhovoru, protože nejenom, že dostaneš třeba jako negativní komentář, což by the way blokuješ negativní komentáře. Já jich mám děsně málo, takže když je to sexuální, tak to mažu a nevím, jestli asi blokuju, mi přijde to je skoro zbytečný, tak to nějak smažu. A když je to, jako nemažu nenázor, jako kontranázor, to ne. Ale nemám tam nějakou takový situace. Na Instagramu ne a Facebook já tam nechodím. No ale pak samozřejmě tu jsou ty hejty a najednou prostě to, že, jak to vždycky Marian Jelínek jako s oblbou nazývá, ataky ega, který jste prostě měli najednou jako denodenně, protože ty si dohrála, šla si spráskaná z kurtu. A prostě když tu síť otevřela, tak tam si jako dostala asi jako něco, co si myslím, že si úplně nechcem představovat. Já jsem o tom mluvila s celou řadou tenistek, vím, že Bára Strýcová mi říkala, že byla jako terčem těch útoků, který pak už mířili i směrem jako k její rodině, k jejímu synovi. Klára Koukalová mi vykládala, že jí chodily zprávy, že se má vybourat na dálnici a podobně. Jak hodně daleko jako tohle zacházelo v tom případě? Já jsem měla pár takových situací, bylo to na Facebooku, i proto jsem ho ze svého života dost jako vyškrtla, on tam jako nějaký je, nějak tam jsem a asi tam můžou lidi komentovat a já tam vůbec nefunguju. Mám tam napojený content z Instagramu a vůbec to nekontroluji, takže to vůbec nemám. Jedinou zprávu přečtenou, prostě tu aplikaci nemám v mobilu. Ale Facebook jsem si všimla, že je jako prostor pro tyhle ty fakt toxické věci, pro ošklivý komentáře, pro sáskaře, pro naštvaný lidi a přišlo tam pár zpráv typu doufám, že tě srazí autobus, ale nikdy jsem si nevšimla žádný jako výhrušky osobní, hrozně by mě vyděsila, nebyla bych určitě s tím jako v pohodě. Snažila bych se to nějak asi řešit i třeba dohledáváním. A vlastně za poslední roky na tom Instagramu se mi to neděje. Jediný, co se mi děje, je takový jako osobní útok někoho, protože se dozvěděl nebo dá se dohledat můj kontaktní údaje skrz práci, kterou dělám, tak to tam na internetu jako visí. Já už jsem si zařídila nějaký i osobnější jakoby číslo, osobní telefon a osobní vlastně mail, ale je tam ten veřejnej. No a na ten mi jako občas doteď teda mě někdo jako trošku šikanuje.
snaží se velmi často jako mě objednávat na nějaký služby skrz ty kontakty, poptává automobily, poptává úvěry, kryptoměny. No, jako je to takový nepříjemný. A to už jsem jako taky řešila s policií a sbíráme nějaký důkazy, ale ono to jako není úplně jednoduchý dohledat takovýhleho pachatele. Každopádně tenhle člověk mi trošku občas jako někde jako přidělá práci, takhle řeknu. Jo, že někdy něco musím dovysvětlit. Nahlásí tě na nějaký úřad třeba, jo. Až takhle daleko zajde, jo? Jo. Ale jako tím, že prostě díky bohu mám čistý svědomí, jako mě jako nemůžu úplně nachytat. Ale je to nepříjemný. Strávíš tím, když ti volá 7krát za den AA auto, že jsi tam poptala Škodu Fabii a ty jim furt vysvětluješ, že to nejsi ty, blokuješ si všechny čísla, tak za týden ti volají jiný auto ESA. A jedeme znova. A takhle to jede a jako všimla jsem si, že když jsem aktivnější na sociálních sítích, tak ten člověk se mu víc na očích, udělá to. Evidentně mu dost nevím, jednoho najdu, zaťukám mu na dveře a pošlu tam nějakýho kamaráda, co mu vysvětlí, že se to nedělá. Hlavně nejhorší, že člověk vůbec neví, co má za problém v tuhle situaci už vůbec. No. A když jste byli aktivní tenistky, no tak to prostě bylo zřejmé, že jo. To bylo v 99% to byli prostě zhrzený sázkaři, kterým prostě krachl tiket. A ty nejsou nebezpeční. To jsou lidi, co sedí doma, mají tiket a tým ho položí, že oni se vyblejou do nějakého komentáře, pardon, ale tak to je. A prostě ví, že to není. Ale jakmile tam začne být, mně prostě třeba přišel balíček, který jsem si neobjednala a vlastně je nakonec zjistí, že není na tvůj adresu, že to je jenom prostě vlastně na tvůj telefon. Takže zjistí, že je ten balíček je vlastně někde v Praze, vůbec kde nežiješ, takže dobrý, ale jako vyděsí tě to, že jo, protože tu adresu teda nemá, no ale jako to už není tak daleko, že jo, jako v dnešní době dohledat si adresu. Takže si úplně říkáš, ty bláho, jako... Že by ses vyloženě někdy o sebe bála. Já jsem měla jako jednu takovou situaci, kdy jsem kdysi v televizi prostě dostala opakovaně jako e-mail z jedné adresy a pak možná vlastně ještě i z druhý, ale asi to byl ten stejný člověk podle té dikce a jak to jako psal, tak to prostě bylo jako směřovaný vyloženě mě, že si na mě počká a že ví, kde pracuju a že ví, kde prostě se pohybuju, v jaký časy a že prostě se mám na něj připravit. A je pravda, že to jako, neříkám, že jsem byla vyděšená, hodně jsem si říkala, že od slov k činům daleko, ale člověk neví, jako kdo to píše. Měla jsi takovou situaci, kdy jsi třeba říkala, teď už jako mám trochu strach? Ne. Je to někdy asi k podivu, protože se jako k nám určitě dá dostat. Jak říkáš, lidi ví, kde pracujeme, jednoduše si najdou, kde ty televize, kde ty rádia sídlí, můžou si dohledat časy, kdy tam asi tak budem, příjezd, odjezd, jako je to teda hodně rozmanitý, jo. S těma přetáčkama, já teda nevím, jo, ale jednou za čas by to mohli trefit. Každopádně já se snažím hodně nezdílet vlastně přesně v konkrétní dny. To, co dělám, velmi často si content natáčím dopředu a pak to vlastně promíchávám. Moje kamarádky vůbec neví. Ty vždycky s nima mluvím a pak na Instagramu to vypadá, že jsem byla, nevím, v Kutný Hoře. A oni vždycky včera byla s náma. A říkám, no tak. Jo, takže v tomhle dělám hrozný maglajs. V tom, což je určitě dobře. No. Jo. Rozhodně si dávám pozor, aby nebylo na mých sociálních sítích vidět, kam chodí moje děti do školy, a kam chodí na kroužky, tolik, to je ale těžší záležitost, ale aspoň teda v ty dny, v kolik hodin a tak, jako nedávám tam nikomu návod na to, kdy nás potkat, ale dá se to. Neměla jsem nikdy takovou hrozbu, i když já taky si myslím, že to je jeden člověk, nemám to ještě potvrzený, i když pár jako indicí už máme, tak si myslím, že to je jeden člověk, že by se takovýmhle konkrétním jako činností nezajímalo víc lidí najednou a jako pořád si sbírám materiály, jako musím říct, že už jsem na té policii byla, už jsme to začali jako si sepisovat, už víme, co hledáme, co scháníme, co musím ještě kolik chyb ten člověk musí udělat, abych jako zjistila. No ale jako doufám a věřím, že to není až tak, že by se to jako pak přešlo do toho jako života, že to je jenom to virtuální, že to je ty telefonáty, ty e-maily, ty objednávky, to, co uděláš z domova od počítače a ne, že jako půjdeš a to je úplně jiná věc. Tak teď čekáme na jeho chybu, tak já to jenom takhle ještě trošku použiju.
Vybavuješ si moment, kdy jsi říkala, že ty jsi udělala na sítích chybu? Na sítích, na internetu, něco, kdy prostě třeba potom řešila i nějaký následky jako té svý chyby? Jo. To se mi jednou stalo chyba, ale bylo to skrz takový jako charitativní a necharitativní bazárky a něco jsme prodávali s kamarádkama. Bylo nás teda opravdu víc, kdo tam na tom profilu, máme společný profil, mám jako právě 2, tam byly ty chyby, byly 2. Jedna byla, že máme 2 profily, já mám jeden, který je charitativní a jeden, který je jenom bazárek, takový vintage. A je nás tam víc, co tam ty produkty můžeme sdílet, máme přístup k tomu účtu, komunikujeme s těma lidma, posíláme ty věci, je to opravdu bazar. No a stalo se tam, že tam jakoby jedna z nás prodávala fejkové věci, ale jako 2, no. A my nevěděli, neznalost zákona neomlouvá, my jsme nevěděli, že nemůžeš napsat, tohle jsou boty, který vypadají jako ta značka, ale nejsou pravý, že to tam jako přiznáš, tak to nesmíš. To nesmíš. Ty jako vlastně... Porušuješ zákon, prodáváš padělek. Jo. A já jsem to nevěděla, myslela, že jako když jdeš s čistým štítem, takže jsem že to tam... jsi vlastně poctivá, že to tomu člověku takže říkáš. jsem jako to tam odklekla, že můžeme to takhle dělat s holkama. No a zjistila jsem, to mi právě skrz tuhle osobu podle mě volala Čojka a to, ale opravili jsme to, tohle jsme spálili ty věci. To nechci od té doby ani vidět. To chápu, no. A je to takový, tohle je nebezpečné. Takže to byla třeba chyba, prošlo to médiama, Hlaváčková prodává padělky, hrozí pokuta. Vůbec tak nebylo, prostě normálně jsme opravili chyby, zadali obchodní podmínky a je to úplně v pohodě, už to tam nikdo nikdy nevystaví, takovýhle věci, ani už to nikdo z nás nemá, pomalu doma už jsme dospělí a už tyhle věci nepotřebujeme k životu. Ale je to chyba, byla to chyba, kterou jsem jako ne skrz můj profil, ale skrz ten sdružený jsem si to nepohlídala a jelikož na tenhle profil odkazuju, tak ono mají lidi tendenci, že je můj. Jo, a na to konto vlastně jsme pak nachytali novináři, protože jedna nejmenovaná novinářka mi vlastně dala otázku a Andrejkovi na tom profilu, protože se to právě propíralo, vy na tom profilu prodáváte jako tohle, já říkám, no to je ale bazar, to není ten charitativní a ona to nějak v tom rozhovoru pomotala, protože se mi na to zeptala, a kolik jste na tu charitu už vybrala? Já říkám, no na charitu jsem vybrala třeba miliony, jo, tam na ten jiný profil. A tohle je něco jiného, jo, protože to je fakt těm holkám do kapsy, i mě, jako to je prostě vintage. A ona to nějak napsala v tom článku, na to mě nikdo nechytil, ale já jsem to v tom blbě četla. Já jsem si říkala, já nechci, aby si někdo myslel, že to je nějak propojený, jo, to nemám ráda, když mi jenom napíše, tak si to nechte ty peníze, teď je to na dobrou věc. Tak říkám, ne, to je jako, to není na dobrou věc, tohle je normálně na naší dobrou věc. Jo, takže já ráda dávám peníze na charitu a starám se o charitativní účely, ale to je oddělen, to je něco jiného. Tam jsem prodávala tenisové věci, tenisové ručníky, tenisové prostě, já nevím, artefakty moje, jo, ne prostě ničí jiný. Takže to byly takové chybičky, tam se to dělo, ale hold má někdy občas špatný období každý. Jo, to se samozřejmě stane a je to prostě zkušenost, tak jak říkám. No. Tak ještě možná úplně na závěr jedna věc. Tvoje doporučení, jak se nezbláznit v digitální době a jak si nastavit takový ten jako rozumný balanc, jak svůj vlastní sám v sobě, tak v rodině pro online a offline svět. No, žít co nejvíc realitou, žít co nejméně na těch sociálních sítích a hrozně mě baví, jak už jsem ho dneska zmiňovala, pan doktor Stráský, který vysvětluje, že ty sociální sítě a to internetový vyrábí neurologové a IT systémy a AI, který je 1000krát líp na tom než my a my jsme jenom obětí, my jakmile otevřeme ten mobil, tak my za to nemůžeme. To je návykový. Prostě chycení. Ano, jsme chyceni a jako my to neovlivníme, to, že tam budeme tu hodinu scrollovat. Takže zaměstnat se offline, zaměstnat svoje děti offline, nebýt na mobilech a co nejvíc to můžeme jako sami rozhodnout. No a asi si to ani pak tolik nevyčítat, když tam trochu jsme, protože prostě hod někdy každý musí vypnout a děti taky chceme, aby si podívali na film a aby vypli, nebo hod, až budou starší, tak aby si napsali, ale prostě ukazovat jim ten offline svět.
Tak jo, tak já ti strašně děkuju, že jsi tady byla, že jsi udělala čas ve tvým nabitým programu. Děkuju. Ať se ti daří nejenom na sítích samozřejmě, ale hlavně v tom offline světě, to ti přeju opravdu ze srdce. Děkuju, Veru. No a vám děkujeme za pozornost, sledujte dál i náš obsah, byť je to tak trošku proti tomu, co jsme tady teď říkali, ale my se samozřejmě snažíme nabízet ten obsah takový, aby vám přinesl to, co hledáte, to, co potřebujete a třeba i návody pro to, jak mít právě ten správný balans mezi online offline světem. No a budeme se o to samozřejmě snažit i dál. Tak nás sledujte i na sítích, a i právě na Spotify nebo na YouTube, na našich kanálech. Mějte se hezky, opatrujte se a držte se.